A do Národního divadla, kde slavnostní večer předávání státních cen probíhal, se teď podíváme za kolegyní Terezou Radvákovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Terezo, kdo další státní cenu dostal? Dnes večer v Národním divadle získali státní cenu a cenu Ministerstva kultury. Celkem 8 umělců ji získalo. Kromě spisovatele nebo hudebního publicisty ji získal třeba překladatel, a to pan Vratislav Slezák za celoživotní dílo, ale hlavně za překlady Hermana Hesse. Ocenění získal také třeba režisér František Vláčil in memoriam, tvůrce filmu Markéta Lazarová nebo Údolí včel, a za přínos v oblasti architektury získal cenu pan Rostislav Švácha. A toho už vítám v Událostech v kultuře. Dobrý večer. Dobrý večer. Moc vám gratuluji. Porota ve svém vyjádření napsala, že jste cenu získal i za to, že jste dlouhodobým kritikem české architektury. Potřebuje česká architektura konstruktivní kritiku pořád? Určitě potřebuje, tak jako každý obor lidské činnosti potřebuje kritiku. Když se něco děje špatně nebo nesprávně, tak je potřeba to kritizovat. Ale u mě se ten zájem o kritiku pojí s mým zájmem v historiografii architektury. Já jsem se hodně zabýval architekturou 20. století, i včetně té současné, a to se potom ta historiografie architektury s tou kritikou úplně mísí. Když jsme u té kritiky, já osobně radši vysvětluji, než kritizuji. Snažím se vysvětlit čtenářům svých statí, proč to vlastně ten architekt tak udělal. V tom vidím takovou hlavní náplň té své kritické činnosti. Vnímáte cenu, co jste dneska získal, jako ocenění vaší odborné práce nebo právě této angažovanosti i třeba na poli památkové péče? Je pravda, že mě památková péče zajímá. Zajímá mě péče o ty stavby, o jaké se zajímám jako historik architektury, protože to je velká škoda, když ty stavby mizí, když ty stavby, o jakých píšu, mizí. Diváci vašeho pořadu si můžou všimnout 2 ozdob nebo placek na mém saku. Jedna z nich znázorňuje ten slavný dům na Václavském náměstí, jehož osud visí na vlásku, a ta druhá olomoucké historické panorama, které má být narušeno mrakodrapem. To znamená, že ta moje práce historika umění, kritika současné architektury se opravdu pojí s památkářstvím a dá se říct s bojem proti všemu, co může být špatné. Moc vám děkuji a ještě jednou gratuluji a přeji hezký večer.